natáčí to dobře. Až ty informace média není mají, tak neodvysílají to a nechtějí to odvysílat. Vyzýváme policii České republiky, kolejte tak, jak máte, slušte lidu! Matky policistů, řekněte svým synům, že dělají nepravo na obyčejných lidech a že už by se měli zpamatovat, i když jsou v uniformě, mají zrádce a vlastní zrádce tohoto národa! A tady odboráři na nás zavolali policajti, no. Já si také myslím, že by se mělo chodit před média, před rozhlas, před televizi, aby nás bylo víc, než nás bývá, protože tam je velký zdroj toho, co se neví a co se dnes děje. Jsou to i dobrý věci, které nevysílají. Není to jenom to zlo, že překrucují důvody válek a uzvídavské věci. Neřeknou nám, že se bojuje proti terorismu, že to vlastně proto, aby se omezily naše svobody. Neříkají nám toho mnoho, neříkají nám ale i o nových technologiích, které by mohly vyřešit energetickou krizi. A další věci o nových léčebných metodách, které jsou mnohem levnější a šetrnější. Ministr zdravotnictví by měl toto v současné situaci, když už nejsou peníze na léky a nejsou peníze na nemocnice, měl by tyto metody nechat ověřit a zavést. A končeno. Já děkuji paní, která vám tady řekla svoje nyní. Tady bude trošku něco jiného, prosím. Dobrý den, vítám vás tady všechny. Doufám, že tady jsou nějací Pražáci, protože já jsem z Vesnice. A myslím si, že zlodějů se zbavíme, až vesničani přijedou a zaplní toto náměstí, ano? A já jsem spisovatel, básník. Mám pro vás jednu básničku. No, moment, tady někdo něco. Moment, přerušujeme. A? Aktuální zpráva. Momentálně 70letého může vzali do pout, protože tohle se slabá. A vyplý mě telefon. Takže přátelé, svátelí a jede autem Antone tam. Tak se připravte, že vás povodváží všechny. Fuj! Vidíte, jak to vypadá? Je to hruza. Jak se říká, dá si hruza. Jmenuji se Jiří Ošlejšek a jsem básník, spisovatel. Je mě 70 let, napsal jsem 7 knížek, je na ně skoro cenzura. A recituji 70. básní z Patra. Včera jsem napsal jednu básník. Já vám ji přečtu. Je to veřejně, jsem ji napsal pro toto setkání. Samou pravdu. To bylo hustý. No, to Zdeněk je vyvolení. Vyvolení obsadili svoje posty vládních trobců. Zdeněk, to jsem zastavit ty auta. Uplatku. Já jsem to slyšel. A už nevím. Médi se pochválili za svou roli vládních trobců. No, parlamentu na hradě klubí se za špatně.
špatnou práci. Já odmítím na hradě převolitou školci, zrádci. Zvýšili si svoje platy, každý by chtěl zámen platy. Neberou si od nich plátu nevýhodné počky, netrápí je sociální rozevřené nůžky. Dost už bylo povyku, arrogantních komiků. Jak to s nimi dopadne, asi vás to napadne. Půjdeme na hrad, na parlament, na radnice, nakopem ty tuneláře do zadnice. Já vám děkuji. Jinak řečuji 70 svých vlastních spatra, nechci to tady blokovat. Díky. Já děkuji a žádám dalšího. Obrigado.
Víte, proč v této republice je tolik sebevražd, krádeží? Díky této vládě, protože nízká skupina lidí nemá co do pusy a tato vláda jim ubírá od pusy úplně všechno. Chtěl bych říct, že od tady zatkli pana Cacha a v sanice, kde ležel, na lehátku měl svázané ruce klepetama a svázali mu ještě nohy. On je asi hodně velký zločinec, on je hodně zraněný, protože ho policisté zvládili takovým stylem, že ho odvezli teď koupil na František. A aby chudák nedotáhl z vozu, tak mu dali klepeta a přivázeli ho tam kurtama. Taková je naše policie! Víte si, co udělal Janoušek? Přepřel Vietnamku a policie jako taková začala činit de facto v jeho prospěch, protože zastavili na dva dny dopravu, točila to média a je to urážka obyčejným lidím, když se něco stane normálnímu člověku. Janoušek, zločinec tohoto státu a policie nesebere řidiča, upeče a dělá si to chce. A hlavně tato vláda hájí odbory, včetně pana Zavadila, a dělají z lidí ovce, a pak pan Zavadil s Kalouskem jde chlastat a pije pivo. A odboráři jako takový jsou ovce, protože jdou s panem Zavadilem ruku v ruce. To je neuvěřitelný tohle. Jak dlouho se tento národ nechá opalovat tě? Tam lepší, těžko jdem si, ale počkej. Já už to vidím. To nebude dobré. To je jako na národní trochu. Dneska jsme byli na národní a to divadlo, které se tam odehrávalo, protože tam bylo samý ODSáci a přál bych vám vidět tu ostru, kterou tam dělali. Malý školák, když byl záběr v televizi a ptali se ho na pana prezidenta, jestli je hrdý, to, že je prezident Václav Klaus. A malý dítě ve škole řekl, že se za něj stydí, že krade tušky a pera. A tento člověk je v čele našeho státu. Bohužel je to ostuda a mlčky přihlíží tomu, co se děje. Podepsal ministrně Ludmilu Müllerovou, o které se ví a ví to veškerá veřejnost, že všechno řídila ona, včetně managementu sociálních věcí a práce. Ministra Drábka, tato ženská jim radila, co mají dělat. A tato ženská se stala ministrní sociálních věcí a práce. Je mi z toho hrůzně a jsem z toho zbytý. Stýdím se za tuto vládu. Ano! Ale nás je málo. To nevadí. Dobrý den, jsem Petro a jsem rád, že tady jste přišli. To je ono. Nekladějte se vůbec vládě. Chci, abyste všichni porosti pomohli Cáchovi, který léta se snažil. Prostě bojoval proti ty nespravedlnosti, který žádal, aby Česká televize objektivně, vyváženě vysílala. Nikdy se to nestalo. Lítáme, píšeme neustále, nikdy nám nepomohli. Takže proto je potřeba, prosím vás, berte internet, čtěte zprávy, prosím o skutečné demokracii. Nevěřte pro autu, nevěřte z toho důvodu, protože tamto odbory, ty většinou byly od nich hájeny. A pak jste to viděli, hodinu akorát skončila demonstrace a po hodině potom prostě sedl, Zavadil nebo Zahradil s
ministrem financí Kalouskem a chvíli si a smáli se tomu všemu. Nebuďte obce, ale buďte lidi, abych si to přál. Děkuju. Ještě chci říct, co se týče odborářů. Když vidíte v televizi, jak se odboráři připravují na sjezd, který zvolává pan Zavadil, tak vidíte, a to je úplně směšný, jak si revolu dotašek, pivíčko, řízečky, aby neumřeli hlady, aby udělali body Zavadilovi, odborářů. To je manifestace jako to, obcová, benefit a prachy. Děkuju. Vážení Pražané, já jsem se v Praze narodil v roce 42. Zdraví vás Jarda Menzel z Plzně. My, občané za reformu v Plzni, s vámi budeme jednotní, ale jedině když my, Pražáci, kteří vždycky rozhodovali to, co se v dějinách této země stalo, budete jednotní s námi. Národ se musí sjednotit, protože už za komunistů, za heslo v jednotě je síla, vše ostatní je slabost, se lidi zavírali. A jednotu oni nechtějí, oni chtějí, abyste si záviděli, abyste druhýmu přáli, aby mu ta koza křítla. Tak už se pro Boha vzpamatujte. Amba! Zdravíme vás! Včera vidíte dva! Utekli jsme! Právě jsme se viděli, že my přijeli z toho zvácavského náměstí. Takže zdravíme včera domů! A byli bychom rádi, kdyby odboráři přišli sem a nechali tam odborový posy samotný. Máme tady jednoho odboráře, který k vám lidem chce pomoct. Takže, přátelé, uvědomte si jednu věc. Rok 85. Je to síla, lidi si prosadili už první věc, že už nikdo neprojede. Tak. A to se mi líbí. 17. listopad. To bylo dopředu připravený komplot. 7 roků na tom pracovali. V roce 87. Gorbačov s Reaganem podepsali smlouvu v Moskvě. A to všechno, co se tady dělo potom, bylo jenom divadlo. My takový druhý divadlo tady nechceme. Proto nechceme pro alt a proto nechceme zprofanovaný odpor provázaný s vládou. Dneska je situace v odborech taková, že jenom odborový svazy Českého svazu jsou okrepný stávku. Ostatní všichni nechtějí a víte proč? Protože jejich bosové jsou propojení s režimem, jejich rodinní příslušníci jsou na ministerstve, dotorčí rada a mají z toho prebendy. A druhá důvod je ten, že oni mají velmi fondy, z kterých by museli při generální stavce stavcům přispívat na to, aby přežili. A proto se to takhle bojí. Takže my odboráři ve svých organizacích, v závodech, v úřadech, na okresech, chtějte to, musí se to změnit. Musíte podvolat všechny ty funkcionáře, které tam máte. A nás navolte si nový lidi do odborových svatů, protože jinak se nehneme z místa. Já vám chci říct ještě jednu věc. Čekají nás prezidenta, bude to brzy. A já vám dám jeden poznatek z toho. Já jsem 3 týdny sbíral podpisy pro Tomia Okamuru. A teď mě poslouchejte vy muži, vy chlapi, který nemáte rádi cizince. Poslouchejte mě. 87% petentů u mě v Plzni na 587 podpisech byly ženy a běhali ke mně s úsměvem, s radostí a říkali, pane, vy tady máte toho Okamuru, já ho musím hodně podepsat. Víte proč?
Čili zapalování automobilů a přenosy, aby nedocházelo k ničení soukromého. Druhá varianta převzetí moci existuje, ale toto nebudeme zatím řešit. Po převzetí moci nedojde k žádnému živelnému zastavení chodu státu. Občané budou dál chodit do práce, ve firmách se práce nezastaví, vše bude fungovat normálně. Musíme vystupovat jako suverénní stát, který si své vnitřní záležitosti vyřeší sám. To znamená, musíme prosadit a uskutečnit, aby osoby, které se podílely na devastaci republiky, terorizovali občany, vytvořili astronomický státní dluh 1,7 bilionů korun, přinesli veškeré následky do vězení a musí být veškerý majetek zabaven. Informace týkající se zlatého pokladu. Vláda a zaměstnanci České národní banky, včetně guvernéra. Všecko. Nebo nechat ukrást 56 tun zlata. Z důvodu ztráty zlatého pokladu občané ztratili důvěru bankovní úředníky a dalo by se říci celý bankovní sektor. Je nutno oslovit vládu současnou a vlády minulé, bankovní úředníky a všechny vedoucí pracovníky ve státní práci. Kdo vám dá právo, abyste zadlužili stát a občany na celé generaci? Jejich vinou došlo obrovskému zbídačení obyvatel, ohrozili jste stabilitu státu, způsobili školy velkého rozsahu. Dělkou měnou se podílejí na tom, že naše země dostala nálepku nejskoukovanější země Evropy. Promiňte, budu končit. Nezlobte se, takovýhle texty jako můžeme všichni přečíst opravdu hodně. Ono je potřeba se trošku naučit tu kulturu projektu na náměstí, je to něco jiného než psaný text, který je žádný ke čtení. Takže tady by to chtělo trochu nějakou dynamiku. Může.
Takže to, co jsme tady zažili, to si uložím, co chrát, nebo odlezli, zde na blízko policejní stanici, potom dokonce na nemocnici na Pravdišku. To je něco, co by se demokratické země nemělo dít. Nemělo by se dít ani to, že občanské iniciativy a odbory, který si dali v pořádné demonstraci, takže nechali násilí v místě toho, kdo chce prakticky diskutovat a dovolit svých idolů pouhého zkouzení vládu podstatně dál a to ke změně celého systému k tomu. Vyhra nám nejde jenom o to, aby se tady vyměnila takzvaná pravicová vláda za takzvanou většinou. Jde o to, aby tady politické strany, ať se jedná o jakékoliv. A o tom nechci slyšet ani hodů, ani občanských iniciativ, ani České televize, ani jiných dalších médií. Takže, pokud to jim tak podle druhého dne, bychom se měli vydat Českému rozhlasu s požadavkem uveřejnění informace o tom, že je možné tady systém, ve kterém nezávisí, jestli ten typ kandidát je člen politické strany nebo ne. A cestovní požadavkem budeme pozdě odpoledne i v České televizi. So, shall we have sausages that they sit down to the square? Mavlá, to už jsem na straně, no. Nemám se za to ani dýchat, no. Ta vláda za straně, no, úplně. Yeah.
stávka, vůbec kompletní stávka, je to poměrný. Tak by tady měli být opravdu všichni na stejnici, všichni, to bude opravdu národ, ne autorita, ne autorita, pro učiláci, pro učiláci. Ale jestli jde opravdu národ, tuto vlast, nebo jestli jde akorát o peníze za umenom, to vše. Na závěr, protože když tohle to vypadá, jak to je důležitá, tak věci, které přijdou, potom budou ještě horší, ale musíme nejdřív.